jedinečné přeji vám příjemné nedělné odpoledne. Celého srdce vás vítám na koncertu, který je opravdu pořádán s láskou. Také proto se jmenuje Con Amore, s láskou. A sami uvidíte, že je v něm opravdu hodně italského, sicilského, ale také hebrejského a neapolského temperamentu. Tento koncert pořádá zapsaný spolek Klub Kosnětí Pomáhá, jehož předsedkyní je paní Helenka Smrkovská. Helenko, hezký den, děkujeme. Tento koncert je pořádán pod záštitou města Kolína a také díky partnerům a sponzorům. V první řadě je to Secretariato Artistico, tedy umělecká agentura Ars Lyrica. Dále společnost Falcon Media Broadcast, cestovní kancelář Fischer, Smrkovský stavební SRO, hotel Terezia, Foto Vydrna, Kolický deník, Ivan Vopela, to je poligrafická výroba, společnost Sea Kolín a také společnost Boxing Poděbrady. Uslyšíte tady opravdu světové melodie. A věřte, že právě hebrejské, neapolské a sicilské písně se staly základem světových repertoárů. Například píseň, která byla původně lidovou rybářskou písní Santa Lucia, všichni znáte, nádherně ji otextoval pan Borovec. Ale původně vlastně vznikla v neapolštině a později teprve byla přeložená do italštiny. Takže se tam objevují stejné texty v rozdílném podání, například Parketa mia, nebo Lavarta mia, moje bárka. Já myslím, že nejlépe to pochopíte, až uslyšíte naše hlavní protagonisty. Dovolte, abych je pozval na pódium. V první řadě je to paní Dana Leštěnková, soprán, rodačka z Bratislavy, mnohletá solistka operety Banské Bystrici. Daniel Vendavid Parkány, sicilská ohnivá krev, 15 let solistou po Evropě, Banské Bystrici, Bratislavě, Mozartově opeře v Praze a leckde jinde. Dále pan Václav Tobermán, piano, pianista roku 2014. No, protože pan Daniel Vendavid je znám jako vyhledavač malých talentů, tak nás určitě nepřekvapí, že i jsem přivedl slečnou, mladou pěvkyni Helenu Šprysnovou. Kterou bude doprovázet paní Lolita Moravský. Takže dámy a pánové, jak sami vidíte, nejen repertoár, ale také solisté opravdu mezinárodní. Já jim velmi děkuji za to, že podpoří tento benefiční koncert, jehož výtěžek bude věnován azylovým domům, dětským domovům, hlavně na potraviny a oblečení. A postará se o to právě zapsaný spolek Klub Kosnětí Pomáhá, kterému také děkujeme. Takže dámy a pánové, Con Amore, s láskou, přeji vám krásný den, dobrý den, buongiorno, signore e signore, shalom. Thank you.
Pánové, já nevím jak vy, ale já mám rád překvapení. A rád překvapuji své kamarády a blízké, zvláště když vím, že reakce bude velmi, velmi příjemná. Proto teď dovolte, abych ohlásil něco, co není v programu. Nicméně je to repertoáru, je to malé překvapení, je to píseň, kterou má velmi ráda paní Helenka a kterou si naši protagonisté pro ní připravili. Magistra Michala Kašpara. A
také paní Lenku, protože paní Lenka má u vás krásného medvěda. Protože kdo jiný než medvěd, protože pane, pojďme si hrát! Takže já se s vámi rozloučím slovy Shalom Aleichem, tedy mír s vámi, Tonamore, s láskou. Děkuji za vaše zásadu.